Spojené státy Argentinské, Egyptská unie. Tak to se možná nadneseně nazval toto video, ve kterém se budeme bavit nad makroekonomií, finančními trhy a budeme se bavit o možném scénáři, kdy se z rozvinutých států, regionů, zemí stanou rozvíjející se země. Přiblížíme si, o co by šlo, o co se jedná a jaké to má důsledky na investice, na finanční trhy, na ceny aktiv po celém světě. Tedy je to makroekonomické video, zároveň možná zajímavého zmínit, protože jde o jakési pozadí pro to naše praktické investování na finančních trzích. Budeme se bavit o zejména Spojených státech, ale to stejné platí také pro Evropu. Můžeme začít následujícími motivačními grafy, které přiblíží ten kontext. Na tomto prvním grafu vidíme zadlužení Spojených států od roku 1900 do roku 2053. Je to tedy projekce pro rok 2023 až 2053. A můžeme vidět, jak to očekávání tak krásně, skoro až exponenciálně roste. A samozřejmě zatím to jsou aktuální vysoké rozpočtové schodky a také růst úrokových sazeb. Tedy zadlužení rozvinutých států by mělo v následujících letech, desítkách let výrazně růst, zejména zadlužení ve Spojených státech. Toto je z oficiální Congressional Budget Office, tedy toto je z amerického kongresu materiál. Dále zde máme odhad vývoje úrokových sazeb ve Spojených státech a můžeme vidět, jak ty by měly také růst, zejména díky tomu, že v nedávné době výrazně vzrostly úrokové sazby ve Spojených státech. Tady můžeme vidět, že v roce, dejme tomu 2030, by to měly být nějaká 4% HDP, tedy dostáváme se výš, než jsou například výdaje na obranu. Toto jsou pouze úroky na správu dluhu. A můžeme o těch úrocích přemýšlet jako redistribuce. Úrok je jednoduše redistribuce od dlužníka k věřiteli. Tu máme třetí graf, který dává do vztahu míru nezaměstnanosti a deficit ve Spojených státech a můžeme vidět, že mezi těmito dvěma veličinami existuje nepřímá úměra. Tedy čím vyšší nezaměstnanost, tím vyšší schodek rozpočtu. A to v zásadě dává smysl, protože méně lidí vydělává v zaměstnání, víc lidí je nezaměstnaných a tady potřebují nějakou, dejme tomu, sociální podporu. A můžeme vidět, že například v roce 2020 byla nezaměstnanost mezi 8 a 9% a deficit ve Spojených státech byl přes 14% HDP. Aktuálně jsme blízko v zásadě plné zaměstnanosti, také minulý rok jsme byli blízko plné zaměstnanosti a přesto ten schodek rozpočtu byl nějakých 6% HDP. Tedy pokud přijde recese, ať už z důvodu nějakého vnějšího exogenního šoku, anebo jako součást cyklu, tak patrně můžeme očekávat, že deficit jako procento HDP vzroste možná k nějakým 13, 14, 15% v celku bez problému vzhledem té aktuální struktuře dluhu. A jak můžeme vidět, například ve Spojených státech, tak žádná strana není příliš entuziastická, že by snižovala výdaje nebo zvyšovala příjmy, tedy zvyšovala daně. Tedy není tu taková ta Tea Party, kterou jsme měli po velké finanční krizi, která byla za to snižovat tyto schodky rozpočtu. A tedy, co se týče Spojených států, tak to vypadá, že pro nikoho to aktuálně problém není, ale povíme si, jaká je ta dynamika a proč to problém být může. Problém, který budou v zásadě vnímat všichni. Jak už jsem naznačil, budeme se bavit o tom, jak se ta dynamika rozvinutých zemí může změnit na dynamiku na rozvojových trzích. A budeme popisovat něco, co jsem za poslední rok slyšel z úst mnoha různých, možná bych řekl i na sobě nezávislých zdrojů, od nějakých fond manažerů, analytiků a tak dále. Tedy toto byla také motivace za tímto videem. Tedy jak to vypadá, když dojde krizi nějaké rozvojové zemi, můžeme například si představit Brazílii, tak
Dojde k nějakému exogennímu šoku nebo recese jako součást ekonomického cyklu. To znamená, že vzroste deficit rozpočtu. Najednou deficit rozpočtu se zvýší a zároveň nikdo nechce financovat vládu, protože investoři vidí, tak schodek rozpočtu je vysoký, patrně to skončí tiskem peněz, skončí to inflací, a tedy proč bych nakupoval brazilské dluhopisy, protože brazilská měna depreciuje, anebo budu čelit vysokým sazbám, tedy cena těchto dluhopisů klesne. A to je to, co se ve skutečnosti poté stane. Nikdo nechce financovat vládu, tedy vláda v zásadě vytiskne peníze, nebo centrální banka nakoupí ty dluhopisy té vlády a dojde k inflaci, že vzrostly výdaje, tisk peněz, tedy projeví se to buď znehodnocením měny, to je to, proč často vidíme, že v rozvojových zemích ty měny dlouhodobě oslabují, anebo dojde k vysokým sazbám, tedy vzrostou úrokové sazby, klidně nad 10% ročně. Tedy nikdo nechce financovat vládu, a to znamená, že opravdu se naplní to, čeho se investoři obávají, že znehodnotí měna a dojde k růstu úrokových sazeb. Co se stane v rozvinuté zemi, například ve Spojených státech, když dojde k recesi? Tak v případě recese ve Spojených státech je často spojená s celosvětovou recesí, tak to znamená, že kapitál se často vrátí zpátky domů do Spojených států a najde si to aktivum, které vnímá jako nejbezpečnější. To znamená americké státní dluhopisy. Tedy ceny dluhopisů vzrostou, to znamená sazby klesnou, navíc dojde k posílení amerického dolaru, což samozřejmě vede k tomu, že pro vládu je levnější financovat deficit, protože mám silnější dolar. A silnější dolar to je jako, kdybych mohl tisknout dodatečné dolary v zásadě zadarmo, pokud mi zroste hodnota. A také nižší sazby, tedy nižší úroky z dluhu. Tedy je to velký benefit rozvinutých zemí, co se děje v případě krize, protože ty státní dluhopisy jsou jako bezpečné aktivum, na rozdíl od těch dluhopisů rozvojových států. A nyní se podívejme k tomu, co se odehrává. Například v těch Spojených státech. Už jsme se bavili na ty grafy, vývoj zadlužení, vývoj placených úroků. Samozřejmě, čím více musím refinancovat dluhu, to znamená, že to někdo na druhé straně musí koupit. Například americká vláda byl snad jediný v Americe, kdo nerefinancoval svůj dluh v roce 2020 a 2021. Oni vydávali zejména ty krátkodobé dluhopisy a přitom měli vydávat desetileté a hlavně třicetileté dluhopisy, když úrokové sazby byly blízko nuly. A také tu máme aktuální boj proti inflaci nebo v uvozovkách boj proti inflaci skrze růst rozpočtového schodku, tedy skrze fiskální expanzi. Další aspekt, o kterém se často mluví, například když bych navštívil Hongkong, mluvil s nějakým fond manažerem, tak je možné, že mi zmíní následující. Šlo o zmrazení nebo konfiskace majetku Ruska a ruských občanů v západních zemích, ve Spojených státech. V zásadě bez soudu, jen na základě toho, že jsou z Ruska. Což je narušení toho dlouhodobého principu, že západní země ctí soukromé vlastnictví a proto například Spojené státy byly atraktivní pro investice z Blízkého východu, z Asie, také pokud někdo měl nějaké nezrovna legálně nabité peníze, tak mohl je použít a investovat ve Spojených státech, mohl si koupit vízum a Spojené státy ho nevydali do těch rozvojových zemí. Tedy pro tyto, můžeme říct, investory, například z Asie, bylo velmi atraktivní nakupovat aktiva ve Spojených státech, protože zde nešlo o návratnost, protože když investuji, například já, tak mě zajímá dlouhodobá návratnost, dlouhodobé zhodnocení těch mých prostředků. Ale pro tyto subjekty, pro tyto lidi, není stěžení návratnost, ale bezpečí těch aktiv. Oni je chtějí dostat ze své země, která může být nestabilní, do nějakého bezpečného přístavu. A tedy jsou schopni nakupovat aktiva, například nemovitosti, s 1% mírou kapitalizace. To je v zásadě, že si pojistím,
že dlouhodobě reálně ztratím na té investici. Ale to není stěžejní, to zhodnocení. Stěžejní je bezpečí těch peněz. A nyní, když vidí to, co se stalo Rusku nebo Rusům, tak si říkají, no tak ale když já vložím své peníze do Spojených států, tak mně se může stát to stejné. A najednou ta americká aktiva ztrácí ten aspekt toho bezpečí. Klesají na hodnotě, což samozřejmě se projevuje v tom, že méně zahraničních subjektů tato aktiva nakupuje, a tedy cena těchto aktiv klesá a úrokové sazby rostou. A to je téma, o kterém se celkem často mluví. Samozřejmě nejen v Rusku, ale i ve zmíněné Asii nebo v dalších zemích. A co poté tito lidé budou dělat? Možná se budou poprvé dívat po nějakých lokálních investicích nebo investicích v jiných regionech, v jiných státech, kam můžou diverzifikovat, když například Spojené státy tento benefit ztrácí. Problém Spojených států je také rozpočtový deficit a obchodní deficit zároveň, kdy přesahují více než 5% HDP. To by byla situace, kdyby se Mezinárodní měnový fond přirozeně začal zajímat o tu danou zemi, ale dejme tomu, že Spojené státy jsou unikátní v tom, že mají rezervní měnu. To je tedy výhoda toho, když ten stát má globální měnu. Ale stejně, pokud dojde k rozpočtovým deficitům, hlubokým rozpočtovým deficitům a vysokých schodcích obchodní bilance, to znamená, že importy výrazně převyšují export, tak patrně dříve nebo později dojde ke znehodnocení měny anebo k růstu nákladů dluhu, jak jsem zmínil. Tedy americký dolar už nemusí být antifragilní, nemusí být to ten bezpečný přístav, jak jsme mohli vidět v těch posledních desítkách let. Může to být v zásadě celkem naopak. A tedy, co to znamená pro naše investice? Tak nejprve musím říct, že jde o makropohled a není to nějaký pohled na následující týden. To neznamená, že v pondělí při otevření trhu bych měl nakoupit, já nevím, například zlato, s tím, že zlato by mělo do pátku zrůst na ceně. Spíš jde o nějakou, podle mě spíše dlouhodobou perspektivu, něco na 10-20 let, a nejsem schopen odhadovat, jaká bude ta dynamika, jestli to bude relevantní v tom následujícím roce nebo 3 letech, anebo jestli se to projeví vůbec, to je relevantní otázka, anebo jestli to bude něco v horizontu 20 let. A to je možná těžké potom přenést do té konkrétní investice. A také proto nejsem makroinvestor. Mě vždy zajímá ten konkrétní podnik, ta konkrétní společnost, kde to je pro mě uchopitelnější z hlediska toho, do čeho investovat, a také z hlediska toho investičního horizontu. A v zásadě, pokud bych byl makroinvestor a věřil tady tomu scénáři, jak jsme si popsali, scénář Spojené státy Argentinské, Egyptská unie, tak mě patrně budou zajímat tvrdá aktiva. Podívám se na to, jak by manažer fondu spravoval aktiva v Argentině. Samozřejmě nebude investovat do lokální měny, protože ta znehodnocuje. Možná nebude investovat do aktiv, jako jsou lokální banky a tak dále, společnosti, které mají příjmy v lokální měně, ale bude si nacházet nějaké buď biznesy, anebo přímo aktiva, která jsou spojená s reálnou hodnotou. Tvrdá aktiva. Takže můžou to být něco jako farmy, samozřejmě zlato, můžou to být cementárny, může to být energetika, samozřejmě ropa, plyn. Také v této situaci, kdy se z rozvinutých států stávají rozvojové, se můžeme dívat na ty rozvojové, protože ty mohou být atraktivní, protože najednou ten kapitál nebude utíkat do Spojených států, nebude utíkat do Evropy, ale zůstane v Jižní Americe, zůstane ve východní Asii. Možná dojde k růstu těch finančních center, nejen Hongkongu, Singapuru, ale nových finančních center ve východní Asii, v Jižní Americe. A to můžou být zajímavé příležitosti. Také pokud západní investor má svá aktiva v akcích a dluhopisech, známe například typické rozložení portfolia 60-40, 60% akcie, 40% dluhopisy, také pokud chceme investovat, tak často je nám nabízen nějaký dynamický fond, co znamená akcie, anebo konzervativní, který má větší podíl dluhopisu. Ale v této situaci se může stát, že ceny obou budou klesat. Tedy budou klesat ceny dluhopisu, jak jsme si řekli, a také ceny akcí, protože dluhopisy jsou základ pro ocenění akcí. Pokud se mi
Desetiletý dluhopis obchoduje za 5% ročně nebo 6% ročně, tak asi nemá smysl držet akcie Apple s PE poměrem 30, to znamená 3% ročně, kdy Apple klesají tržby. To patrně není investice s nejvyšším očekávaným zhodnocením během následujících 10 let. Toto byly tedy základní úvahy o tom, jak se z rozvinutých zemí mohou stát rozvojové. Samozřejmě na tom makroekonomickém trhu máme spoustu různých sil, tedy je těžké vybrat pouze jednu dynamiku, jak jsme si tady přiblížili, a vsadit na ní, protože máme zde další síly, které mohou být nakonec rozhodující v tom výsledku. Pokud vás zajímá více o mých investování, níže v popisu videa jsou odkazy, jednak na portál, kde sdílím své investice. Cena za portál bude od nového roku vyšší, tedy pokud vás zajímá portál, myslíte si, že by to bylo něco pro vás, tak do konce roku máte sníženou cenu svého předplatného. Stávajícím členům se cena zvyšovat nebude. A dále tu jsou vzdělávací kurzy, praktický úvod do akciového investování a také kurz o finanční svobodě zaměřený na osobní rozvoj. Díky za pozornost a těším se na vás příště.